22. srpna a ani dnes nebudou chybět vaše oblíbené VIP zprávy. Za celý tým vás u nich vítám. Dobrý večer. Eliška Bučková se na fotografiích objevuje buď sama, nebo po boku svého přítele Vaška Nojda Bárty. Ten si svoji krásku pečlivě hlídá. Dnešní focení, u kterého byl exkluzivně štáb VIP zpráv, bylo ale výjimkou. Elišce dělal partnera olympijský vítěz v moderním pětiboji David Svoboda. Právě jste viděli Davida Svobodu v roli modela, teď se ale podíváme na to, co má David rád, co ho baví a jak tráví volný čas. Po příjezdu z olympiády se zatím nezastavil a volný čas pro něj začíná mít cenu zlata. Americkou hudební scénou otřásá skandál kolem připravovaného pokračování televizní pěvecké soutěže. Řeší se, kdo zasedne v porotě 12. ročníku. Problém je v tom, že Mariah Carey, která má už své místo jisté, nemůže vystát další navrhovanou porotkyni, mladou rapovou hvězdu Nicki Minaj. A přitom, jaké to byly kamarádky? Říká se, že režisér a maminka mají vždycky pravdu a že se musí poslouchat. Jestli charismatický Jiří Langmajer poslouchal svoji maminku, to nevíme. Co ale víme je, že režiséra nového snímku Svatá čtveřice poslechl na slovo. A to i v okamžiku, kdy došlo na odhalené scény. Zatímco režisér Jiří Adamec tráví každý den na natáčení oblíbeného seriálu Cesty domů, jeho manželka Jana si s dětmi užívá sluníčka a bazénu. Říká se, že když kocour není doma, tak myši mají pré. Zajeli jsme tedy k Janě zjistit, jak to doma bez Jirky vypadá. Teď se podíváme na zoubky našim celebritám. A to doslova. Čeká nás totiž návštěva zubaře. Možná budete překvapeni, kdo to zvládl s úsměvem a kdo se naopak zubaře bojí. V bílém křesle a za zvuku vrtačky jdou totiž všechna silná slova stranou.